Takže já jsem Naty tady a vítáme vás od dnešního videa. Dnešní video Bude beauty. Ne, to už jsme natáčeli. Aha, to tam vydáme. Vydáme. No. Dnešní video je, jak rozdělat telefon. Wow. To se rozdělává tak blbě. Ty úplně to. Do hajzlu. Hotovo. Tady je moje sexy kráčovka. To je pěkný. Takže ji natočím. Tohle je moje sexy paní. Počkej. Ona se maluje. Baby. Pink punch. A tam má ostatní. A já mám tady. Tak mě. Já mám tady ostatní. No, ty stojíš mi ve světle. A Moje číslo vám nemůžu. A já jo. 730, 980, 929. Napíšu ho do popisku videa. Můžete si volat. Abyste mi mohli volat, protože mám 16 odeběratelů a prostě můžu mít těch 16 odeběratelů volat. Jej, víc. Můžeš to dát najdu to, ale já nemám věci. Tak, čau.